Konečně jsem se dostal k tomu, abych natočil nějaký krátký polní zhodnocení tady toho nožíku, který jsem si nedávno pořídil. To Benchmade Bone Collector. Teď konečně mám čas něco s ním nařezat venku v přírodě. Ten už je teďka poměrně dobře nabroušený. Nemám tady samozřejmě v lese nějaký papír, ale na tom rákosovém listu je určitě vidět, že to základní nabroušení toho nože je pořád hodně dobrý. Mám tady nějaký materiály, se kterými se člověk běžně setká, to znamená nějaká syrová větev. Tohle je břízka, takže ta je měkoučká. Ten nůž se moc hezky drží, akorát je vhodnej určitě spíš do větší dlaně. Ten úchop je jistý a ve obou způsobech držení, to znamená i tímhletím reverzním způsobem. A do řezu můžete jít opravdu pěkně silně. Takže je vidět, že kudla je fakt šikovná. Včetně nějakého jiného způsobu držení, řezání přes prsa a podobně. Všechno tohle zavírák zvládá velice hezky. Další, co by se dalo vyzkoušet, co se často při práci se dřevem používá, je nějaký zahrocení. Takže to bude určitě taky velice pěkně. Takže všechno funguje. Tady máme suchý dřevo, suchý smrk, větev. Na tom se taky dobře pozná, co ten už umí. Teď samozřejmě už nejde do toho řezu tak jako v případě toho syrového dřeva. Nicméně strouhá se s tím taky moc krásně. Pokud budete potřebovat nějaký jemnější řezání, je tady výborně vyřešená tahle ploška, na kterou člověk podvědomě opírá palec, která vlastně pomáhá tomu, aby nůž lépe ovládal, kudla neklouže. Takže zkusíme i nějakou trošku drsnější práci, to znamená vyrobení třísky. Samozřejmě nůž s touhle pojistkou není vhodný pro nějaký batoning, to snad jenom nouzově a při vypnutý té pojistce, ale jak je vidět, tak i nějaký ty třísky na podpal s tímhletím zavírákem celkem zvládnete. No a pokud tady už má člověk třísku, tak je určitě dobrý zkusit ještě feeder stick. Zapalovací dřívko, to si myslím, že bude pro tenhle ten nůž hračka a že se to bude s ním dělat velice dobře. Takže i nějaký jemnější podpalovač tímhle nožem určitě vystrouháme. No a na závěr schválně to, co bylo na začátku. To znamená list rákosí, pořád to funguje celkem fajn. Takže Benchmade Bone Collector, pevný větší zavírák do větší ruky, na který je v lese určitě spolehnutí.